znamená. Ztrácíme se v ní oba. Tak co láska znamená? Tak další video, mám tady sluchátko, aby mě to dobře slyšet. Mám tady další video, dneska bych chtěla vám tady ukázat prostě moje komentáře. Opět na moje komentáře na TikToku. Já jsem dneska počítal a víte, kolik tam je komentářů? Přes 60. Co vám je? Takže jdeme jako první, nevím jaký, ale prostě asi si žiju nějaký telefon a budu tam asi na moje číst. Mám čas, měla jsem to ještě kontrolovat, to fakt jde moc slyšet. To je opět slyšet. Jdeme tady to prostě lejsky, jo. To moc dlouhé. Dám tomu, hej. 90, ne, 80, fakt. Nějaký prostě telefon, mého bráchy a jdeme číst moje komentáře. Jinak já se tam jmenuju, na každý video to mám prostě, jak se tam jmenuju. Nechci to vždycky připomínat, prostě mi to nebaví, jak to tam musím stříhat. Takže ma.horvath. Jo, tady už se vám to ukáže, že jsem to napsal špatně. Koukejte, jo, tady, to jsem hned já. Takže dáme rychle follow. Takže vidíte, máme tam, já jsem možná dneska natočila asi 3 videa nový. Já tam prostě dělám, tady máte vždycky můj YouTube, jo, kdybyste se ptali. Můžete jít na můj ten a tady mám hned YouTube. Na to jenom zmačkněte, to jsem na to zmačkl. A koukejte, jo, to vás tam hned dá. Tady je můj. A vidíte, on už mi odebírá, jo, to. Takže tak, už tam mám prostě nový taky videa. Tak já si dám ještě jednu. Dám lajky. Jdeme od prvního videa. Mám hodně videí. Tady, ne? Jo. Tak co s tím je? No, like, už tady mám 11 lajků. No, thank you. Jdeme od prvního videa, tam jsou prostě tam smajlíky. A mě to vůbec nevadí. Takže jako první Simonka, já budu mluvit i ty komentáře. Simonka Doňová. Jo, mi tam dala takový jakože, rozumíš. A potom tam je Míša Horová, to jsem já, nevím, už dobré, mi nepíšete nic. Nevadí. Můj účet, jo, že mám 2 účty, na jednom mám účtu, co to jenom týden. A hned 1000 follow, ani ne týden. Nevadí, takže zase like musíme dát. To jsem zase já, jako, že jsem debilej. Jo, dáme další like. To už jsou zase smajlíky, já vám takhle ukážu. To je zase ta Simonka. Míša Horová zase já. I love Istanbul, já fakt miluji Istanbul. Prostě ten, prostě zabitý kokety, jo. Prostě je tak hezký Istanbul. Tady už moje sestřenice. Tady zase já umíte. Jo, tady už Patrika napsala to už na Dymušti. Jedině. Potom už já jedině Sejran tady to. Já miluju Láska z Dolciny. I nekonečná láska. Tady máme další. Takže další. Jo, Patrika, nemůžu. Bože smíchy. Potom povedlo, tady to mi napsali. Ale i nekonečná láska je dobrá. Jedině já půjdu brečet. Ty lajky musíme zalajkovat. A já nebudu lajkovat, prostě, protože mám lajkovat, to je můj účet. Dáme like, další like. Jedině Forte Dianem, ne, Firty nadajím, no, takže Firty nadajím. Já jsem úplně debil. Použij na svatbě asi se sestřenicema. To je moc, jo. Takže tady máme už 4 komentáře, jo. Jo, tady nějaký. Matejček. Jako dává,
jakože se směje. Potom Míša Horvath asi, a jako takhle ty jako videa budu dělat asi víc, protože už vidím, že mi dáváte hodně komentáře. Míša Horvath, to jsem já, moje sestra. It's prank. Dneska vyšel i nový prank. To se koukněte. Ona potom moje sestřenice na mě udělala prank. Konec. Takže moje mama. Takže tak. A vím, že tady to mi poradí můj bratranec. Děkuju, Ester, nečumíš. Je to fakt dobrý, hej, já nemyslím, že to bude tak dobrý. A lidi prostě, jak jsme přišli, my jsme byli u nich a teď jsme přišli domů a uvidím sluhátka. Já nevím, že tady jsou. Tady ty vím, že jsou, ještě jedny, ale já myslím, že jsou ztracený tady to. Jo, ten jeden, tady máme jeden komentář, jo. Prostě tady to. Já už to uvidíte. Prostě něco takového, jo. Potom tady máme další video. To bude asi hodně tady to dlouhý. Ještě si dáme jeden milkshake. Teď tady máme zase, co jste čekali. Když mi dáváte komentáře, prostě musím se dávat sám, že jo? Jo hej. Jo, tady máme jeden, tam byl jeden, teď jsou dva. Simonka Doňová, srdíčka, já jedině, tady to ne. Další, já taky a miluji láska z donucený. Já taky, já jsem to jako odpověděl. Tady jako vy to nechápete asi, jo. Tady jsem už já. Chutnávka, tady není nic. Tady nic, tady taky nic. To jsou úplně povedl dik. Bez zabití. Takže tady máme 3. Víte, co mám rád? No tak nic. Že prostě chtěl na capcu, já to chtěl na capcu. A prostě potom ty slova jsou pryč. Jakože jsou třeba jinde. To nežošte. Nevím, jestli já to vydám. Nevím. Jestli ne, tak třeba zítra. Že prostě to natočím znova, nebo ještě teď, když mi toto nevadí. Tady máme žádnej, 0. Já vám to tak budu ukazovat, abyste věděli. Počkejte. Můj kamarád. Jako to je telefon, ale já tomu říkám kamera, jakože to kameruje, ne tady to. Ale je to telefon, no. Budu říkat asi telefon. Jo. Tady máme 2. A 2 si to uložili. Moje sestra. To Petelíne, pojď se prostě, když natáčíš, no já se cítím jak taková hvězda. Je to prank. Takže jeden, jo, to jakoby 2, protože jeden jsem jako to komentovala, jako že jsem měla také srdíčko. Simonka Doňová, ona mi dává všude, protože to je jakoby moje teta, jakoby. Nebo prostě ona mi není nic. Další, jo. Hlas jak kačena. Cokýs, jo. Já mě to nemá. Konec. To je cokýs, já jsem tomu říkal. Co to je, ukáž? Dej mi ten balíček. Kokis, já jsem tomu říkal kokis. Já jsem nevěděl, že to je cokýs, ale kokis. Nevíte? Máme další, a tady to nechci komentovat, protože jeden mi tam napsal, že ty jsi gay. A já jsem na to komentoval, že jo. Ale já jsem tady ty video, jsem ho blokl, prostě vymazal jeho komentáře a rozumíš. Zabitý, tam je jenom já ode mě. Tady máme 5 komentářů, Dick Pro 3. 5. Jo, tady, jak se jmenuje seriál, tady jsem odpověděl. Tady prosím seriál. Jo, to jsem zase asi já nevím. Jo, tady Adula Džurbanová. Tady má jakoby měnit, až bude 40 lajků. A nedali jsme mi tam jenom 10 teď. Vlastně se tam dá moje seriály. To já nevím, jestli si čte. Tady. Za první. Za první. Za druhý. Za druhý nauč se psát.
A za třetí. A za třetí. Jsi tlustý. Já nejsem gay. Když tam mě čumíš, tak jsi tlustý. Tlustý jako pras. Tady vidíš můj efekt. Tady vám to prostě dám takhle, že ten koment. To nejde? To nejde? A 7, 2, 2, 4. Tady ten tlustoch. Degeskej. Počkejte. Prostě no, vidíte, prostě je tlustý, no, tak vám to řeknu. Moje sestra. Jo, ještě tam jsou komentáře, 2. Matýsek 1. To je jako můj kamarád. Jo, dáme mu follow, protože můj brácha mi chodí ven Titane, takže proč nefollow, jako. Takže Julek, to je on Titane, jdu na něho. Já mám, jemu to blokli, mu to blokli, tak už je, já jsem ho nahlásil. Takže on už ten účet neexistuje. Tady už je já, a mám hubu jak pišťalka. Tady je moje sestřenice. Že prostě herci jsme dělali. Takže herec Náre, já jsem Ferit, moje segra herec Suna, Tajta je Gulgun, to jste viděli třeba v mých těch videích, nebo vlogu, challenge, žijete na seriál. Můžete tam prostě ještě najít, prostě tam jsou moje seriály a tak, i srandy. Vidíš, to je ta ona. A tady. No ten ten seriál. A úplně. No, tady jsem odpověděl. To by za chvíli všechno. Takže srandy takhle, že... Lidi, máme tady další opět a to máme... Takže máme jeden komentář. Jaká krásná je láska. Simonka Durdoňová, děkujeme moc. Takže mám takhle. Jo, ještě herec Abidim. Tam je jeden komentář. To nevím, jestli mám budu říkat. To je trošku sprostý. Nebo sprostý, je to sprostý prostě. Já to nebudu říkat. No to třeba takhle ukážu. To asi neuvidíte. Je to na Ch, C, I, P a M. Jo. Abidin. Tady to tam. To je od Adula Džurbanová. Tady je ta sestřenice, že jo. Jsme herci. No, fest ti to věřím. Fest je to... Ještě. A se můžeme chodit. Láska z Dončiny jsme udělali podle toho jednoho seriálu. Séra a tak. Tady to, co jmenuje Láska z Dončiny. My jsme to prostě udělali, protože jsme nevěděli, jak to mám jmenovat. Prostě jsem řekl, že Láska z Dončiny, protože Suna se musí zjít do síly, aby dyma. Tady zase to. Tady to. No má chodí mi lajky asi. Tady ten. Nový boty, ale úplně zničený. Úplně špinavý už, nejsou zničený, ale to je to. Moc. Tady mám ještě jiný vlasy. Jo, tady nečtu komentáře. Já jsem debil. Počkej, jdeme se ještě ho kouknout. Tady nejsou. Ne, tady už ne. Tady ne, 0. Tady, ty nový boty, to už to. Tam jsme se říkali. Tam jsou i jiní, tam už jsou jiní lidi, hej. Tady jsou jiní lidi. To samý degeši. No takže jako první jdeme Adele. Potom srdíčko. Mám stejný, ale v holčičím. Dobrý. Jo, takhle tady talka. Potom tam je, potom tam je radši Nike, ale aspoň něco. Jo, já jsem tam se Jono, ale aspoň Adidas, hej. To je nějaký puky.
jdeme na ně, tady ten jo, Puky. Já nevím, proč nechodím ani na to. Jo, jdeme teď na toho Adelku. Yes, Adela. Potom tady pokračujeme. Suška Rede. Ty mi chceš říct, že adidasky jsou škaredý? To nejsme kamarádi. Ne. Jdeme na něho. To je Abracadabra. 15859. Ty jsi co, čaroděj? Tady to jeho profil. Jo. Jsou škaredé. Tak ty co máš doma? Viktorky? Já nevím, no. Mně se prostě líbí. Já jsem mu tady napsal, jestli si to nelíbí, tak na to nekoukej. Jo, jestli to prostě nelíbí. To prostě nevím, tak se... je to tam. Jo, ale fakt je to pravda. Prostě jestli to nelíbí, tak prostě nekoukej na to. Nemusíš to ani odpovídat. Jo, třeba nevadí mi to, dej svůj názor, ale prostě... Jako mě to je jedno, dej tam Bůh ví co, ale... Můj sister. Tady máme jeden komentár, další. Jo, vám ukážu. Tady těch videí budeme asi víc, že prostě se oblíknu ráno. Ochutnávky jsou tam hauly ještě. Proč ne? Jaká krásná, no. To je od Míša Horvá. Když já neřeknu, kdo to je, tak jsem to já, jo. Přátel, mám tady ochutnávku, takže můžeme rovnou na to. Jako první tady mám... Pražené solné. Istanbul, on je tak krásný, Istanbul. Tady to je dneska, jo. Asi můžete, že mám stejné věci. Ona je úplně divná, Patrika. Ne, ale fakt, co je, nedělám srandu. Prostě ona měla taková sladká, ona. A nevím, co je. Prostě se změnila. Tady mám další. Ty jsi slečna? Já to dám nahlas. Ty jsi slečna? Ty jen na sebe jsi slečna. Ty jsi opica, ty puma. Tak práva se ozvá. Aby vás dochytila. Čistíš si zuby? Já ne. Ty sama? Proč si Já ne. nečistíš zuby? Proč bych se čistila? Mě bolej pak. Jak tě můžou bolet? Protože vůbec ne. Bobby. No to je všechno. Takže uděláme ještě jeden lifehack. Kdyby vám je třeba, jak mě 11, bude mi 12, tak prostě si udělejte tohle. Dejte si 16, jo, nebo co chcete, víc než třeba 10, jo. A já mám 16 years a nikomu to neříkej. Nebo mi jako ty videa. Namyšlím, že to moc vychcaný. Já se ještě asi půjdu jedno video, můj jeden účet ještě komentovat, protože mám ještě jeden starý, ale on je hrozný. To je prostě Míša dal Nereš. Vase. On už asi neexistuje možná, ale oni mi ho nikdy neblokli, já jsem se natáčela jako raj. No maniak, já jsem se natáčela jak princ, no maně. Ale víte, kolik tam je videí? Tam je přes 200 videí, ještě víc možná. Ne, tady ten, je tam přes 100 videí. Prostě už ne, jo. Já jsem To je hlas jak... Já moc nemám rád hlas třeba, že... Tak jak mluvím. Já jsem se počil od mojí sestřenice, ona to je divná. Když tak jdeme teď na její, třeba ona se tam jmenovala Patrka se tam jmenovala jako první. 5. Nebo ona tam měla něco jiného.
Should the fire in my suicide. Já to dám trošku ticho. Ticho. So to. Jo, ona dělá třeba tady to. A opět hrozná gadžovská písnička, jestli mi koukáte gadget, tak nic proti, ale mně se nebí gadžovské písničky. Je třeba nějaký, třeba jedny. Neříkám, jenom třeba i cigáni dělají prostě české písničky. Ne jako Den domov můj, tak to ne. Třeba, nevím, jak vám to mám říct. Jo. Já mám v jednom na mé video. Tady to. Počkat. Já jsem byl úplně debil, když jsem natáčel. Prostě já jsem doma, natáčel. Úplně co chci, co mě napadne. My jsme bráchy a segry. My nejsme nic. My jsme si cizí. 248 sledujících. Já budu mít i víc. To já budu teď. Já si je dělám zadarmo. Já ne jak vy. Prosím, dejte mi odběr. Ne, prostě si ho děj sám. Jdi napiš tady nahoru, víte, prostě jak hledáte něco, napište tam Květák a máte si každý den přes 200 follow. To jako byste mít si jak, že oni mi jen tak, ne. Oni mi sami dali. Já jsem šel na Květáka, toho. Kde je? Kde toto video? Joj. To nedám. Já nevím, kde je. Však my jsme to natáčeli nedávno. Počkejte, já to takhle jenom to. To je moc těho písnička. To mi je. Nevím. Tady, já jsem normálně blbej. To je moc jo písnička. A ten začátek se mi nelíbí třeba. Chci víc, chci vzít, chci vzít, hej, chci tě. To moc nelíbí. Takže lidi, to už bylo dneska o této všechno, takže se mějte krásně, skládejte básně, kupujte si gače, bo už nemáte, máte rok gače na sobě. No a mějte se krásně a ještě jednou na památku. Takže čau. Dej si olivky, halušky, kde si to chceš. Jenom ne polívky. Čau. Čaute. Yeah, yeah.